Hráli jsme 2-0 a pak Guláš dostal trest na 5 minut oprávněně a nám pomohl, takže my jsme pak dali 2 góly, ale my jsme nic nezbalili, prostě tady je vidět ta naše síla a velký respekt všem klukům, že jsme to také zvládli. Tak je to náročný, jak hrajete třetí zápas, prohráváte 2-0 ještě venku, takže samozřejmě fakt, jako oni hrajou výborně, takže říkám, tam nebýt ty přesilovky 5 minut, tak je to jiný zápas a zaplať pánbu, že jsme to otočili. No. Musím říct, že my vždycky věříme a to je ta naše síla a prostě my víme, že ty šance dostaneme tam jenom o tom dá góla, takže nikdo to nezabalil, všichni věřili a zase se to povedlo. Takže. Tomas dneska musím říct, že je výborný na buly a postavil si mě za mě, věřil si na to a já jsem to jenom trefil, takže pro nás strašně důležitý, ale těch šancí tam bylo víc v tom prodloužení a zaplať pánbu, že tam padlo. No. Je to asi ten nejtěžší, ale nejem až od 7, kluci to mají úplně stejně tady, takže se vyspíme a jdem na to znovu. Je to nový den a oni určitě nic nezabalej, takže budeme prostě to chtít urvat, ukončit to tady a snad se nám to povede.